Dobrý den, začínají zprávy z Veselí nad Moravou. O prvním vánočním víkendu se vždy rozsvítí stromeček na Panském dvoře. Letos tuto událost doprovázela třeba výstava betlémů. Odpoledne plné zábavy pro děti i dospělé připravilo Veselské kulturní centrum na první adventní neděli. Návštěvníci se mohli vyfotit ve fotokoutku, zúčastnit tvůrčích dílen, obdivovat řemeslníky, prohlédnout si živá zvířata nebo ochutnat něco na zahřátí. Kulturní program zajistili soubory základní umělecké školy a cymbálová muzika Krepina. A děti se letos poprvé svezly na bobech. Nejatraktivnější je asi pro děti ten bobovací kopec, kde vždycky vozíme sníh ze sousedního zimního stadionu z Uherského Ostrohu. V městské galerii mezitím začala výstava betlémů a vánočních dekorací. Veselské kulturní centrum vyzvalo už dříve veřejnost, aby se do ní zapojila. A tak se mu sešly stovky exponátů od sběratelů, ale taky od zahradnictví, která se zabývají vánoční tématikou, nebo od dětí. Ty se mohly zúčastnit výtvarné soutěže a nejúspěšnější z nich dostali odměny. Máme tady velký veselský betlém, ten je skutečně teda rozsahem velmi zajímavý, ale ten je tady známý, protože pochází od jednoho místního sběratele a autora. Pak tady máme různé betlémy, třeba malý vyřezávaný betlémek z Izraele. V 5 hodin odpoledne nastal okamžik, na který všichni čekali, rozsvícení vánočního stromu. 3, 2, 1, včíl! Strom každoročně samozřejmě scháníme z různých zdrojů. Tentokrát se podařilo od Antonína Vrby z Velké nad Veličkou, který ze své zahrady věnoval takový krásný strom, takže jsem za to velice vděčný. Odpoledne zakončilo promítání zimního kina. Podobný program se v Panském dvoře uskuteční každou neděli až do Vánoc. Adventní odpoledne zpříjemní vždycky jiné soubory. Vystoupí třeba Rozinky, Xtet a další účinkující nejčastěji ze základní umělecké školy. Bobování, focení, teplé nápoje, tvůrčí dílny a zimní kino ovšem slibují pořadatelé pokaždé. Budova základní školy v Milokošti se mění v Milokoštské centrum. Své místo tu najde rovněž třída mateřské školy. Rozsáhlou rekonstrukcí prochází v těchto dnech budova bývalé základní školy v Milokošti. Děti se tu učili do konce minulého školního roku, pak je ve třídách vystřídali stavební dělníci. Cílem je to, aby v přízemí mohla fungovat jedna třída mateřské školy a v prvním patře prostory, které by pak mohl využívat občané Milokoště. V podstatě tam bude jedna společenská místnost s takovým zázemí kuchyňkou, takže pro nějaké drobné akce, výstavy. Rekonstrukce budovy stojí přes 8 milionů korun. Většinu zaplatí město, které získalo dotaci asi 1 000 000 korun ze zelené úsporám. Za tu se vymění okna, zateplí stěny a pořídí rekuperační jednotka, která zajistí nucenou cirkulaci vzduchu. Ta rekonstrukce je samozřejmě docela důkladná, protože jinak zrušil se ten bývalý hlavní vstup, který byl od silnice. Nyní se bude do toho prvního patra přicházet z boku, budovy vlastně ze strany od kaple Milokošské, vstup pro děti bude zezadu ze dvora, změnilo se nějaké dispoziční řešení, scénové sociální zařízení, velká třída vlastně, která vznikla spojením dvou menších tříd. I když zatím to nevypadá tak, že by práce měly být brzy hotové, slavnostní otevření budovy je naplánované na 16. prosince. Dělníci ovšem chodí do práce i o sobotách, aby vše stihli včas, včetně věcí, které v původním projektu nebyly. Na pátek 16. prosince se tak v Milokošti chystá malá slavnost. Přestřižení pásky přijde na řadu po 16. hodině. Na programu bude otevření výstavy výtvarných prací i produkce skupiny Loula Band. Děti by pak do nové třídy mateřské školy mohly nastoupit po vánočních prázdninách. Sobota 26. listopadu patřila ve Veselí nad Moravou aerobiku. Cvičit přijela děvčata z celé Moravy. Sportovní halou v Kolárově ulici ve Veselí nad Moravou zněla uplynulou sobotu taneční hudba. Doprovázela cvičení aerobiku několika věkových skupin dívek. Odehrává základní kolo soutěže Aerobic Tour. Je to postupová soutěž, kdy děvčata čeká finálové kolo v Otrokovicích. A ještě probíhají kola ze skupiny Talent. U nás je to kategorie Zumba. A je to vlastně taky postupová soutěž. Základní část Aerobic Tour právě vrcholí. Po soutěži ve Veselí nad Moravou už následují jen poslední dvě. Pak přijde na řadu finále, které se uskuteční v lednu. V rámci těch základních kol děvčata sbírají body a na základě toho potom jsou rozdělováni
ve finále do topu. Systém tak rozdělí dívky z celé Moravy podle výkonnosti a každá bude mít vlastní finále s možností určit šampionku. Motivaci tak mají všechny účastnice i ty, které v základních kolech získají málo bodů. I proto je zájem velký. Cvičení ve Veselí nad Moravou trvalo od rána až do odpoledne. Ta zdatnost děvčat je tak velká, že je to opravdu ta porota nemá jednoduché vybrat ty nejlepší. I na zástupkyně domácího klubu čekala v sobotu místa na stupních vítězů. Ještě ale stále nelze odhadnout, kdo z místních se dostane do nejvyššího topu. Rozhodnou až poslední dvě soutěže základního kola. Prodejní trhy s mikulášskou nadílkou pro děti se konají v sobotu 3. prosince od 9 hodin na Bartolomějském náměstí. Večer dojde na rozsvícení vánočního stromu. Country tance si budete moct vyzkoušet na tradiční mikulášské přehlídce. Ta se uskuteční v sobotu 3. prosince od 7:30 večer v Domě kultury. Už půl století oslaví hornácká cymbálová muzika Martina Hrbáče. Slavnostní koncert k jejímu výročí dostal název Ej, muzika nám hrála a uskuteční se v kině Morava v neděli 4. prosince v 16 hodin. Kromě Martina Hrbáče a jeho současných spoluhráčů se představí řada hostů. Magazín z Veselí nad Moravou končí. Užívejte příjemné adventní dny a brzy na viděnou.